Nejstarší stopy o historii hornictví nás zavádějí do prehistorie. Podle hmotných pramenů, archeologických nálezů, patrně těmi prvními horníky byli staří Keltové, kteří zhruba ve 3. až 2. století před Kristem v okolí Příbramy těžili barevné kovy. Máme řadu nálezů například z místa Brod, která je dneska součástí města Příbram, a i z dalších nalezišť, a to nás právě zavádí do vzpomínané doby keltské kolonizace. Když se podíváme potom na ty zmínky, které máme, řekněme, uvedeny nějak písemně, které nevycházejí tady jen z archeologických nálezů, tak tam můžeme najít zmínky v Hájkově kronice. Nicméně Václav Hájek z Libočan byl Václavem Hájkem z Libočan. Otázkou je, nakolik můžeme jeho zmínkám o tom, že hornictví tady v okolí Příbrami můžeme datovat kolem roku 755, nakolik jim můžeme věřit a nakolik ne. Písemné prameny k těmto legendám samozřejmě neexistují. Můžeme se opírat opět pouze o archeologické nálezy, jinými slovy patrně tu tradici báňské činnosti po Keltech převzali Germáni a po nich i Slované. K této době se nám váže ta známá pověst o kněžně Libuši a jejím proroctví: vidím vrch březový plný stříbra, tam běžte a kopejte, nebo další legendu o vladykovi Horymírovi, jeho věrném koníku Šemíkovi a knížeti Křesomyslovi. No a tam došlo ke sporu, že Horymír měl obavy, aby všichni poddaní nešli pracovat do dolů, tudíž se vypravil do Příbramy, zdejší šachty nechal zavalit. Horníci mu to vrátili tím, že zlikvidovali jeho tvrz, a nakonec vše rozsoudil kníže Křesomysl, který ho odsoudil k trestu smrti. Měl poslední volbu, přál si projet se na svém věrném koni Šemíkovi. Šemík 3x objel vlastně hradby a areál Vyšehradu, poté přeskočil palisádu, přeplaval řeku Vltavu, doběhl do Neumětel, tam zahynul a Horymír dostal milost, ovšem zavázal se, že již nebude horníkům škodit. Pokud bychom se měli vrátit do oblasti seriózních pramenů, tak nejstarší písemná zmínka o Příbrami je z roku 1216, jinými slovy jsme ve 13. století, kdy s velkou pravděpodobností se zde již těžilo stříbro, a první písemný doklad, který se přímo vztahuje k báňské činnosti, je z roku 1311, to už jsme v době panování císaře Jana Lucemburského, a zde víme, že v Příbrami existovala huť a v okolí té huti byly doly, odkud se to stříbro a olovo těžilo. Příbramské hornictví, to byla taková sinusoida. Útlumy vzestup. Najdeme potom vlastně nějaké období, které bychom mohli označit, byť nepoužiju jako označení ten správný kov, ale jako zlaté období příbramského hornictví. První trošku významnější konjunktura hornictví nastává v 15. a na začátku 16. století, kdy na to dokonce zareagoval císař Rudolf II., který roku 1579 povýšil Příbram na královské horní město. Ale jak už to v životě a v hornictví zvlášť chodívá, po těch časech boomu, prosperity, přišel zcela nečekaně zlom, krize. To bylo způsobeno tím, že ty podpovrchové lokality, kde se těžilo stříbro, byly vytěženy. A v těch větších hloubkách tehdy havíři nebyli s to tento kov nalézt, a proto bojovali o to, aby o ten titul královského horního města nepřišli, takže v té době provozovali pouze jediný důl a čekalo se vlastně na další období, které přichází fakticky až na přelomu 18. a 19. století, kdy do Příbramy se dostal vlastně do svého někdejšího rodiště Jan Antonín Alis, který pocházel z nedalekého Bohutína, a ten přišel zcela s
neobvyklou metodou, a sice hlubinného dolování, protože do té doby ta těžba spočívala víceméně v tom, že výchozí žil se nacházeli někde v krajině a havíři, prospektoři chodili po směru té žíly. Takže zpravidla většina těch šachet byla uklonných, šikmých. A Jan Antonín Alis přišel s nápadem zarazit kolmou jámu a na jednotlivých patrech ta bohatá úložiště rudy tímto způsobem nafárat a tím, že se získá více těchto surovin a dosáhne se větší prosperity. Mimochodem, do té doby se tedy nikde tímhle způsobem netěžilo? To byl vlastně primát? Aspoň podle materiálu, které máme k dispozici v této lokalitě, tak to bylo zcela jako něco nového. No a Janu Antonínu Alisovi, který jsem byl povolán na pozici hormistra a hutmistra, také trvalo řadu let, než jeho nadřízení i dvorní komora mu odsouhlasila tuto pionýrskou cestu a hlavně, aby mu na to poskytla prostředky. Jenom když trošku ukročím ten přelom 18. 19. století, kdybychom si měli představit, v jakých vlastně podmínkách horníci pracovali, jaké byly jejich jako typické pracovní nástroje v té době? Ta doba fakticky byla ve stádiu, kdy ještě neexistovala nějaká významnější technika nebo technologické postupy, ty přicházejí až v období industrializace. To znamená, drtivá většina těch prací se prováděla ručně a co se týče strojů, zařízení, tak tyto byly zpravidla poháněny vodou a nebo koňskou silou. Ale v mnoha případech vlastně pracovali ti horníci pouze rukama. A řekněme, kdybychom jako hovořili o ekonomickém postavení, jak na tom byli? Tak musíme si představit, že těžba drahých kovů, ať už to teda bylo stříbro nebo zlato, představovaly významný fenomén do státní pokladny. Jinými slovy, každý z panovníků si velice považoval, pokud na území této země se nacházely a těžily tyto kovy. Jinými slovy, na jednu stranu zde byla snaha i zájem panovníka vytěžit co nejvíce a získat tudíž potřebné prostředky do státní pokladny. Na druhou stranu, konkrétně přelom 17. a 18. století nás přivádí do období napoleonských válek. Předtím to byly války za vlastně uchování Rakouska-Uherska, války prusko-rakouské. Vlastně jedna válka následovala druhou a každá ta válečná událost způsobovala vyčerpání finančních prostředků, které scházely naopak při investování do hornictví. A zase na druhou stranu to válčení by bez těch peněz také nefungovalo, takže to byly takové protichůdné směry, které se tady potkávaly. A pak je tu ještě jeden zajímavý fenomén, že samozřejmě do té armády časem byli povoláváni a verbováni i ti horníci, takže oni pak potažmo scházeli při té vlastní těžbě. Tak mě jenom napadá, na mnoha místech byl vlastně pro hornictví u nás velmi, velmi podstatný třeba německý fenomén. Jak to bylo na Příbramsku? Tady to bylo dost podobné, protože máme řadu materiálů o tom, že i do Příbramy přicházejí jednak ze Šumavy a jednak z Krušnohoří němečtí kolonisté, kteří se usazovali zejména na periférii, ale také asi bychom měli říci, že velice záhy toto obyvatelstvo splynulo s tím českým obyvatelstvem, takže v dnešní době máme stopy po tom někdejším německém hornictvu pouze v německých jménech našich spoluobčanů. Ale ono to tak bylo běžné v podstatě v průběhu všech dějin a i odtud putovali horníci třeba v období krize do jiných lokalit těžby, například na Kladensko a podobně.
Tak, vrátím se teď zpátky k kolmým a úkolným šachtám. Doprava z té úklonné šachty probíhala, předpokládám, za pomoci, nevím, nějaké zvěře, něčeho takového, oslíků, něčeho podobného, nebo? Ta přeprava rudniny z těch úklonných šachet byla pomocí vrátků a ty vrátky byly poháněny v zařízení, kterému se říká žentour. A v tom žentouru byla využívána jednak lidská síla, anebo i zvířecí, to znamená, chodili tam například koně nebo voli. Existovaly ovšem i některé žentoury, které byly poháněny dokonce i vodní energií. Takže dá se říci, že do poloviny 19. století byla využívána především tato síla pomocí těch vzpomínaných žentourů. A když tedy přichází ten moment, jak si v použití kolmé šachty, tak tam ten materiál se v tu chvíli, v těch prvních vlastně letech nebo desetiletích dostává ven jak? No, to je velice zajímavé. Jan Antonín Alis, když přišel v roce 1772 do Příbrami pomoci zdejšímu hornictví z té vleklé krize, tak on v tom prvopočátku ještě neměl k dispozici jinou techniku ani technologii. To znamená, důl Vojtěch, kde se nyní nacházíme, tak to byl jeho první hlubinný důl, který on nechal zarazit v roce 1779. Ten důl se mimochodem jmenoval až do roku 1783 Nová jáma, až poté byl pojmenován podle světce a zemského patrona svatého Vojtěcha. A v tom prvopočátku zde stál osmiboký polygonální žentour, ve kterém probíhala ta těžba pomocí toho vzpomínaného těžního zařízení poháněného vodou anebo koňmi. Až teprve o půl století později s nástupem parních strojů, aplikací parních strojů do hornictví se toto zásadně mění. Mimochodem, jak se dostávali ti horníci dolů? Tam to byl systém žebříků, nebo nepředpokládám, že měli k dispozici výtah zrovna? Je to přesně tak. Fakticky do té poloviny 19. století, anebo na některých šachtách ještě déle, se havíři do toho podzemí dostávali pomocí lezného oddělení, které spočívalo v instalaci žebříků a ty na sebe navazovali. Jinými slovy, oni museli si svoji práci rozvrhnout tak, že měli vyčleněnou zhruba jednu hodinu času na lezení do podzemí a zaujatí místa na tom kterém pracovišti, pak 6 hodin práce a další hodinu na návrat zpět. Oni totiž již od druhé poloviny 19. století na Příbramsku, protože zdejší doly byly státní, pracovali v 8-hodinovém pracovním procesu ve 3 směnách. Kolmá těžba, říkám si, sebou musela přinášet také řadu vlastně nových problémů. Asi jedním z těch největších mohla být samozřejmě voda, zaplavování vodou. S tím se museli potkávat průběžně, nicméně tady to byl asi problém daleko větší. Ta voda v té době hrála vlastně dvě role. Roli kladnou a zároveň i roli zápornou. Zápornou v tom slova smyslu, že od prvopočátku byla jedním z největších nepřátel horníků při práci v podzemí. Oni neměli většího nepřítele například v tvrdosti skály, ale právě v přítomnosti vody, na kterou narazili v určité hloubce. A dá se říci, že až do vynálezu důkladných čerpacích zařízení poháněných párou, oni tou původní technologií buď ručního čerpání vody nebo pomocí zvířat a nebo těch vodotěžních strojů nedokázali efektivně to podzemí vody zbavit. No a ta kladná role vody spočívala v tom, že v okolí Příbramy, podobně jako v jiných revírech u nás i v zahraničí, byly zakládány od 18. století rybníky, vlastně vodní nádrže, odkud šla voda samospádem struhami k jednotlivým dolům, i k hutě, k úpravně a tak dále. A zde ta voda roztáčela vodní kola
A ta vodní kola poháněla veškerou mechanizaci a veškerá zařízení, včetně těžních zařízení, ale i úpravárenských zařízení, v huti a tak dále a tak dále. No a pokud bylo vody dostatek, tak i to podzemí bylo zbaveno té spodní vody a havíři mohli těžit. Ale v okamžiku, když přišel suchý rok a bylo málo srážek, tak ty rybníky v okolí byly prázdné a naopak podzemí bylo zaplavené vodou, protože nebyl zdroj, který by poháněl ta vodní kola. Tak pronikání do těch větších hloubek bylo vždy vázáno jednak na záležitost týkající se vlastně toho strojního zařízení a těch technologických postupů, které měly k dispozici. Pak to bylo vázáno také na finanční možnosti, to znamená dostatek prostředků na to zaměstnávat havíře v tom plném počtu. A pak i otázka vlastně související s bohatostí těch rud, jinými slovy, pokud oni třeba v určitém úseku měli vlastně pracoviště, kde ta těžba nebyla vázána na bohaté zásoby, tak tam se to pak odrazilo i v těch postupech do těch větších hloubek. No a samozřejmě ideální stav byl, když narazili na bohatou rudu, měli dostatek pracovních sil a dostatek finančních prostředků a k dispozici i potřebnou techniku. Abychom se to dokázali trošku porovnat, běžně se jak si v té době těžilo vlastně v jakých hloubkách? Co byla taková jako klasika? Tak my víme, že to období té středověké i raně novověké těžby se odehrávalo v dolech tady na Příbramsku od několika desítek metrů zhruba do 200-300 metrů. Z této hloubky byli havíři s to vytěžit to břemeno buď pomocí ručního rumpálu, anebo těch vzpomínaných žentourů. V okamžiku, když ty hloubky se dostaly pod horizont 300-400 metrů, tak pomocí této technologie již to možné nebylo. A to je zajímavé, že to se vlastně dostáváme do té doby vzpomínaného 19. století nebo poloviny 19. století, kdy jsou zdejší doly vybaveny prvními parními stroji. A dalším významným fenoménem byla aplikace drátěných těžních lán. Jak ta drátěná těžní lana, tak parní stroje a zejména pak i ty stoupací stroje se sem dostaly z oblasti Hanoveru, a sice ze známého hornického města Klausthal, které je sídlem také Báňské univerzity. No a protože tehdejší představitelé zdejší báňské školy, bez které by ten technický a technologický pokrok taky nebyl možný, tak oni se vypravovali na studijní pobyty také do zahraničí. A jeden z významných představitelů Báňské akademie v Příbrami, Augustin Baer, absolvoval právě pobyt v tom vzpomínaném Klausthalu. A tam se seznámil jednak s úžasným vynálezem drátěných lán a zároveň s aplikací drátěných lán při zavěšení těžních klecí a i využití stoupacích strojů. Od poloviny 19. století pak drátěná lana i ty těžní klece a ty stoupací stroje byly využity v Březorském rudním revíru a to dle mého byl zásadní krok k tomu, aby se havíři dostali do větších hloubek a dosáhli pak vlastně v roce 1875 i toho vzpomínaného rekordu. Mimochodem, přesně v těch hloubkách okolo toho jednoho kilometru, tam už jako začínal mít problém třeba se zásobováním vzduchem, nebo tam to nebylo třeba? Určitě. Ta pracoviště byla ražena tak, že se musela samozřejmě odvětrávat. Každé důlní dílo se musí odvětrávat. Jenže dá se říci, že až do poloviny 20. století to odvětrávání se provádělo přirozeným způsobem.
To znamená, šachty, které byly situovány na návrší, tak byly takzvaně vdušné. To znamená, tam jako ten vzduch prostředí se nasával a spadával do podzemí a ty, které byly v údolí, tak byly výdušné. Takže tam probíhala vlastně takováhle přirozená cirkulace toho vzduchu a ty štoly, které v podzemí i propojují třeba i ty jednotlivé šachty, protože třeba Březohorský rudní revír byl, takřka všechny doly byly propojeny na určitých patrech, tak byly rovněž odvětrávány odvětrávacími komíny. Takže to odvětrávání podzemí bylo důležité a sloužilo ovšem jako na bázi přirozeného větrání. Ty moderní elektrické ventilátory, ty samozřejmě přicházejí až ve 20. století. Nakolik tady v přípravě byl třeba problém s prachem? Já, jako nemluvíme samozřejmě o uhelných dolech, tam je to něco jiného, ale přesto. Tak tady na Příbramsku to bylo v tomto směru trošku jednodušší, protože tady se nacházíme v nevýbušném prostředí, takže tady havíři vlastně s tímto problémem se až tak nepotkávali. Nicméně i zde bylo nutné respektovat určitá pravidla a to větrání bylo velice významné. Třeba na některých dolech byly používány i umělé způsoby větrání, ku příkladu pomocí využití větru, přírodního větru, to znamená doly situované na nějakém návrší, ale ty podmínky tady proto nebyly až tak ideální. Takže můžeme konstatovat, že skutečně až v polovině 20. století nasazením elektrických ventilátorů se to odvětrávání zásadně změnilo. Kdybychom si přesně tak zhruba v období toho rekordu měli představit, jak vypadal takový jako den toho běžného horníka? Tak historie hornictví v té druhé polovině 19. století u nás na Příbramsku se odvíjela od třísměnného provozu. Je zajímavé, že již v této době se zde pracovalo v 8-hodinové pracovní době. No a poté, co byly zavedeny stoupací stroje, neboli fahrkunsty, pomocí kterých vlastně havíři přestupovali z jedné plošiny na druhou a byli z toho se dostat do té kilometrové hloubky zhruba asi za 40 až 50 minut, což byl na tehdejší dobu obrovský pokrok, tak oni měli zhruba tu hodinu a nějaké drobné na transport do podzemí, pak 6 hodin práce a hodinu na návrat zpět. To znamená, pokud pracovali na dolech vybavených těmi fahrkunsty, tak si usnadnili sestup do podzemí pomocí tohoto těžního zařízení. Pokud ovšem byli na jámách, kde ty fahrkunsty ještě nebyly zavedeny, tak museli les po žebřících a bylo to velice náročné. K tomu těch 6 hodin práce a pak zase ta hodina na výstup nahoru. A pak ještě bychom si měli říct jednu věc, že v příbramských dolech v té době pracovalo několik tisíc havířů. Nejvyšší zaměstnanost byla v roce 1885, kdy báňský závod registroval přes 6 tisíc pracovníků. To ovšem nebyli pouze havíři z Příbramy a z Březových hor, ale i ze širokého okolí, dokonce z 20 kilometrů vzdálených obcí, oni docházeli dennodenně do práce. Tak si představte, že oni měli v nohách pěšky, protože žádná hromadná doprava tehdy neexistovala, měli v nohách 20 kilometrů chůze, například i přes brdy v zimě, poté hodinu fárání do podzemí, 6 hodin práce, pak hodina na transport nahoru a zase těch 15-20 kilometrů pěšky domů. Dneska si to vlastně ani nedokážeme představit. Moment, teplá sprcha po práci, stravování zaměstnavatelem? Ne, toto byly záležitosti až pozdějšího období. První hornické lázně tady byly
postaveny báňským radou Jarolímkem v druhé polovině 19. století v areálu dolu císaře Františka Josefa I., ale ty byly využívány velice sporadicky, jenom pro omezený počet havířů, protože i ta tehdejší mentalita těch horníků byla trošku jiná než dnes. Oni zkrátka, když vyfárali na povrch, tak se chtěli co nejrychleji dostat do svých domovů, ke svým blízkým. No a i ta strava, tak my jsme dnes zvyklí na trošku jiný režim. Oni tehdy konzumovali vlastně suchý chleba, kafe, a masitou stravu měli fakticky až v neděli, kdy byl svátek, ale i v neděli se fáralo a fáralo se dokonce i o svátcích, protože ten provoz byl nepřetržitý a o nočních směnách nebo o těch svátcích se prováděla údržba. Nicméně i v tuto dobu oni museli do toho podzemí. Takže ta práce byla nesmírně těžká, namáhavá, nebezpečná, zahynulo při ní spousta horníků. Zase na druhou stranu, tak jak máme k dispozici různé materiály, jejich vzpomínky, materiály vypovídající třeba o jejich rukodělné činnosti, o jejich folkloru, tak oni tu práci jako měli velice rádi, byli na ní pyšní a zůstala po této jejich činnosti celá řada hmotných dokladů, například v podobě nádherných hornických betlémů, modelů šachet zvaných štufenwerky. No a pokud oni by tu práci nenáviděli, určitě by doma ve svém volnu nevytvářeli pro své potěšení a pro radost svých dětí například model dolu, kde on trpí a který on vlastně nenávidí. Opak byl pravdou. Mimochodem, teď mi napadá, byly tady nějaké vlastně hornické kolonie takhle v okolí? Nabízí se to většinou u těch dolů, ale netuším. Jedna z kolonií, ale nebylo to v tom rozsahu, jako to známe například z Kladenska nebo z Ostravska, se nacházela v dnešních Jarolímkových sadech, ty jsou pojmenovány právě podle toho vzpomínaného báňského rady Jilí Jarolímka. V těchto domcích bydleli ale spíše důlní dozorci, to znamená takzvaný štajgři nebo oberštajgři, a většina těch řadových horníků tak žila v domcích roztroušených po Březových horách nebo v okolních vesnicích, a nebo žili v nájemných domech v Příbrami. Tak, dostáváme se vlastně, blížíme se k tomu slavnostnímu momentu. Možná ještě předtím si ale řekněme vlastně dosahování těchto hloubek, abychom si to dokázali představit. Co praktického to přináší? Je možné dostat se k výnosnějším žílám? Nebo kde je ten jako hlavní, jaká je ta hlavní přednost? Dosažení světového rekordu v hloubce 1 kilometr bez použití přetěžování, to znamená pouze na jednom lanu, to nebyla honba za nějakým rekordem. Na prvním místě musíme zatím spatřovat snahu vytěžit ty nejbohatší zásoby stříbrné a olověné rudy. A to, že se jim to podařilo z takové závratné hloubky, to je jenom shoda vlastně okolností. No a protože ta ruda pak v těch větších hloubkách už nebyla tak bohatá, tak oni se do dalšího hloubení nepouštěli. Je pravda, že ten rekord v roce 1875 kilometr hloubky neznamenal konec hloubení. Konkrétně jáma Vojtěch se hloubila až do roku 1935, kdy dosáhla hloubky 1260 metrů, to znamená skoro 1300 metrů, včetně volné hloubky. Ale v těch spodních partiích ty zásoby stříbrné a olověné rudy byly již chudší, anebo se zcela vytratily.
Tudíž nebyl důvod v tom hloubení pokračovat. Ale pokud bychom šli třeba na sousední důl Prokop, tak tam se havíři dostali až do kilometru 600 metrů, to znamená, tam to smysl mělo. Nebo důl Anna, 1449 metrů. Ale tady na tom Vojtěchu vlastně ty nejbohatší zásoby končí fakticky tím kilometrem hloubky. Jinými slovy, důvod byl na prvním místě bohaté zásoby rudy, nikoli v dosažení nějakého rekordu. Tak my jsme to vlastně několikrát zmínili, ale abychom to zmínili ještě jednou a samostatně, řekněme si tady, kdy a kde k onomu dosažení rekordní hloubky došlo. K tomu rekordu došlo 8. května roku 1875, kdy v hloubce 1 kilometru za použití jednoho těžního lana, to znamená bez toho vzpomínaného přetěžování, se havíři dostali do této hloubky poprvé na světě. Protože to byla mimořádná událost, tak zdejší báňský závod se tím chtěl samozřejmě také pochlubit. No a tak bylo rozhodnuto připravit zde setkání zástupců jednak zřizovatele, to znamená ministerstva pro hornictví, to ministerstvo se jmenovalo ministerstvo Orby, představitelů královské koruny nebo císařské koruny, představitelů báňské správy, ale i akademického pole a samozřejmě kolegů z jiných těžařských lokalit, měst, univerzit a tak dále, a tak dále. Úkolem připravit program a kontaktovat ty jednotlivé potenciální hosty dostal báňský lékař Feodor Grimm, patrně byl schopný nejenom jako lékař, ale asi i organizačně. Takže z té doby máme celou řadu materiálů, kdy on obesílá ty pozvané hosty, vyřizuje, kde budou ubytováni a tak dále a tak dále. No a ve dnech 13. až 15. září 1875 se stala Příbram a Březové hory, dá se říci, centrem světového hornictví, protože se sem přesouvají a zavítají sem významné osobnosti z těch jednotlivých míst. No a zdejší báňský závod pro ně připravil velkolepé oslavy, při kterých nescházely salvy z moždířů, průvody, parády, obdarování významných hostů pamětními medailemi, obdarování pamětními mincemi, taneční zábavy a tak dále a tak dále, až po piknik v kilometrové hloubce, to znamená raut v tom pověstném kilometru podzemí. Jak vypadal piknik v kilometru podzemí? Dost dobře si to nedokážeme představit, nicméně odehrál se, aspoň podle archivních materiálů, kde to je popsáno, i kdo tam vlastně sfáral, samozřejmě na prvním místě, tak tam sfáral představitel toho báňského závodu, dále pak představitelé toho konkrétního dolu Vojtěch, zástupci církve a ti vybraní hosté a také samozřejmě minister pro hornictví. No a zajímavé na tom je to, že v těch materiálech je popsáno, jak na jednotlivých patrech svítily důlní kahany. No a to náraziště na tom vzpomínaném tisícimetrovém patře v hloubce kilometr, tak tam bylo připraveno občerstvení. Nemáme přesné informace, co to občerstvení všechno zahrnovalo. Každopádně oni, když tam fárali, tak jim to trvalo těch vzpomínaných zhruba 40 až 50 minut návrat zpátky. Ale nějak to zvládli, protože pak to hlavní shromáždění bylo na nádvoří dolu Vojtěch, kde byly postaveny tribuny, byl tam i polní oltář a tam se odehrával ten další program a mezi tím pak byla i exkurze do okolních provozů a také samozřejmě paráda spočívající v průvodu horníků ve slavnostních uniformách z Březových hor do Příbramy a zpět a večer ty vzpomínané taneční zábavy. Tady vlastně byla spousta jako významných návštěv
U Emila Holuba si asi dokážeme představit, že někam cestoval, proč by necestoval tady kilometr pod zem. U Jana Nerudy to možná trošku překvapí. Jsou to, víme ještě o dalších takhle? Ano, pak z těch známých osobností, tak byl pozván i císař František Josef I. Dokonce se sem chystal, ovšem politické události na Balkáně mu to nedovolili, takže on sem poslal svého zástupce pro České království. Nechyběl tady ten vzpomínaný ministr pro hornictví a orbu, což byl navíc jako náš krajan Jeroným Kolory do Mansfeld. No a z těch významných hostů, které jsme měli možnost tady i v následujícím období přivítat, tak bych vzpomenul například známého paleontologa a geologa Joachima Baranda, a nebo arcivévodu Rainera, což byl velitel domobrany Předlitavska a jinak jako významný představitel a zájemce o rozvoj techniky a vědy u nás, řada univerzitních profesorů, profesor Kořistka, Krejčí a tak dále a tak dále. No a ve vztahu k těm umělcům, třeba vzpomínaný Jan Neruda, tak ona to byla svým způsobem atrakce. Oni dokonce k tomu byly raženy slavnostní vstupenky, takže to bylo něco asi jako návštěva například propasti Macocha, jo, nebo některých jako zajímavých podzemních pracovišť někde jinde. Každopádně tady to mělo asi svérázný charakter, protože zdejší báňský závod se chtěl pochlubit také tím rozvojem techniky. Jinými slovy, například při té návštěvě těch významných představitelů báňské akademie a těch jiných univerzitních pracovišť, tak už se domlouvaly další projekty, například na měření důlních otřesů, na využívání spodní vody, odvětrávání a tak dále a tak dále. No a v případě Jana Nerudy tak můžeme spekulovat, třeba zamýšlel, že o tom napíše nějakou povídku nebo román, ale pokud je mi známo, tak o tom nic zásadního nenapsal. Trapně se vydával spíše vzhůru ke hvězdám a nikoli do hloubek. Ano, je tomu tak, takže Neruda zklamal z tohoto hlediska. Byla vlastně, nebo našli bychom potom ještě v historii podobnou událost, která tou slavnostností vlastně by se to mohlo podobala, nebo to byla taková jako nejslavnostnější vlastně událost příbramských dolů? Tak v tom období toho konce 19. století, tak patrně z těch slavnostních okamžiků tohle byla bezesporu nejvýznamnější. Můžeme ještě připomenout například návštěvu následníka rakousko-uherského trůnu Františka Ferdinanda de Este, který zavítal rovněž na Březové hory, a on to byl taktéž jako velký fanda do techniky a obdivoval řadu strojů, zařízení, a vím, že tady strávil část své návštěvy, sváral také do podzemí, máme ho dokonce na vyobrazení, na fotografii v hornické fárací uniformě. No a pak bych jako vzpomenul z těch významnějších osobností například po vzniku Československé republiky v roce 1920 návštěvu prvního československého prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka, který si rovněž nenechal ujít příležitost navštívit zdejší doly. Tam to však mělo spíše politický podtext, protože prezident Masaryk v té době pobýval na nedalekém zámku v Hluboši, což bylo jeho vlastně první letní sídlo ještě předtím, než se dostal do Lán. A byl to rok 1920, jak už jsem říkal, kdy Česká republika, nebo Československo tehdy, čelilo nebezpečí bolševického převratu, a
prezident Masaryk navštívil zdejší horníky, mezi nimi byla celá řada bývalých legionářů, se kterými se znal, a on jim jako se snažil vysvětlit, že ta poválečná krize, že je možný zvládnout prací, reformama, a ne revolucí, tak jako se tomu stalo v Rusku, anebo pokusy o bolševický převrat byly například i v Bavorsku a v dalších zemích. No a zapůsobilo to, a určitě ta návštěva prezidenta Masaryka patří mezi ty nejvýznamnější. No a pak z těch rekordů samozřejmě tady máme i jeden tragický. V roce 1892 tady došlo k největší důlní katastrofě na světě, při které zahynulo 319 horníků, včetně jejich záchranců. Příbram se opět stala, řekl bych, centrem světového hornictví, ale v tom záporném slova smyslu, protože řada i novinářů publikovala o tom, a dokonce i naši krajané v zámoří se snažili těm příbramským kamarádům pomoci poskytnutím třeba finančních dávek a tak dál. A dá se říci, že i ten rok 1892 znamená přelom v té prosperitě. Ono to nebylo způsobeno jenom tou důlní katastrofou. Tím hlavním důvodem bylo objevení nových bohatých ložisek stříbra a olova, zejména v Mexiku, ale taky v jižní Africe. A tím pádem cena stříbra na světových trzích poklesla, a to evropské, potažmo příbramské, již jim nemohlo konkurovat, ale toto v tom hrálo dosti významnou roli. Byla to veliká ztráta na lidech, poškození toho provozu, i když za čas ten provoz byl obnoven, dokonce ta těžba byla ještě větší, ale tyto faktory tam hrály důležitou roli. A pak také skutečnost, že na sklonku 19. století se hlavním platidlem stává zlato a bankovky, a tudíž význam stříbra také poklesl. Takže konec 19. století je ve znamení určitého zlomu, a ta další éra i v průběhu století 20. je svázána sice s těžbou, dokonce se vytěžilo ještě více rudy než v tom předchozím období, ale součástí každoročních rozpočtů zdejších státních dolů byla zhruba 19-20% ztráta.